skin. Enjoyable. It was an na žabičku, ano. Chance. Cánek, ano, na stehínko. Výborná vodka to byla. Aloe verča. Kolikátky máš? 320 asi. Kdo se to stalo? Za nás to bylo. Musím jít takhle zblízka, aby už to mám rozmazené. Takže nepotřebuješ. Ale potřebuji. Už to mám taky rozmazený. No, takže nepotřebuješ. Můžu dělat jenom na 8 cm. Ale mám brýle. Jsem sexy. Takhle lákám holky. Oni říkají, mě to úplně roztajou, ne? Tady mám asi o 40 kg. A víš co, jim je to jednou, ještě poměrou víc. Já vím, to bylo. Ne. Vem mi každej! Vem tu! To je sloní, pozor! Okay.